Havlíčkův Brod se pyšní nejvyšší kvalitou života z celé Vysočiny. V anketě obce v datech jsme se už po páté stali nejlépe hodnoceným městem. Celorepublikově naše město obsadilo 17. místo. V pondělí 19. prosince se uskutečnilo slavnostní předávání cen města nejlepším žákům základních škol za rok 2021 až 2022. Radnice ocenila 3 žáky z každé Havlíčkobrodské základní školy, včetně žáků speciální školy u Trojice a odpovídajících ročníků víceletého gymnázia. Až do pátku 23. prosince můžete na Havlíčkově náměstí navštívit vánoční trhy, a to v čase od 8 do 17 hodin. V pátek 23. prosince v 16 hodin je uzavře letošní předvánoční novinka Živý Betlém, který spolu s charitativním jarmarkem připravuje oblastní charita s Adivadlem. Na stavbě jihovýchodního obchvatu Havlíčkova Brodu došlo v úterý 20. prosince k pozastavení prací, které, pokud počasí dovolí, mají dělníci obnovit po novém roce, konkrétně 9. ledna. Betlémské světlo přijelo v sobotu 17. prosince do Havlíčkova Brodu. Svou lucerničku jim můžete rozzářit v pátek 23. prosince v 10 hodin ve Scout klubu v Horní ulici nebo ve stejný čas na Havlíčkově náměstí. O 16:30 odpoledne se pak bude předávat starostovi města Zbyňku Stejskalovi a zástupcům havlíčkobrodských církví. Až do konce února příštího roku si v Havlíčkobrodské galerii výtvarného umění můžete prohlédnout expozici nazvanou Krajiny Josefa Jambora. Výstava, kterou v pátek 16. prosince zahájila vernisáž, připomíná výběr z tvorby malíře. Ten se v závěru 19. století narodil u Nového Města na Moravě. Muzeum Vysočiny si na pátek 16. prosince připravilo stínové divadlo Zajíc a vánoční hvězda spolu s tvořivou dílnou. Malí návštěvníci od 3 do 10 let si spolu s rodiči mohli užít vánoční dobrodružství Zajíčka a jeho přátel. Havlíčkobrodští zápasníci kategorie U17 se ještě před svátky zúčastnili tradičního vánočního turnaje v chorvatském Záhřebu. Brodská minivýprava se v silné konkurenci nestratila a vybojovala 2 medaile. Milí diváci, vítám vás u vánočního vydání radničního okénka. Ještě před svátky slavily sociální služby města Havlíčkova Brodu. Začátkem prosince si totiž celou řadu akcí připomněli 20. výročí svého vzniku. My jsme s kamerou zaznamenali společné setkání klientů z okolních domovů, vernisáž výstavy fotografií a hudební odpoledne. Včera jsme tady měli mezigenerační setkání děti z mateřských škol, že děti malovaly. Nejlepší sport nebo nejhezčí sport, co je zaujal, a seniori vyhodnocovali. Naši seniori byli potěšeni, protože děti přináší vždycky radost do našeho domova. Na programu oslav byla také soutěžní módní přehlídka. S kolegyněma jsme vymýšleli něco originálního a říkali jsme si, že i ve starším věku se lidé dokážou bavit a radovat, a vymysleli jsme si na naše přátelé módní přehlídku. Oni netušili, přijeli a krásně jsme si to užili. Týmy měly za úkol z připravených kostýmů obléknout svého zástupce a při přehlídce model vtipně okomentovat, aby získali co nejlepší hodnocení. Porotě předsedal vedoucí sociálních služeb na městském úřadě Marek Topolovský. Nám připadala taková těžká úloha říct nejlepší model, vybrat nejlepší model. A jak jsem již říkal, bylo to čtyřroční období, modelů byla velká škála, velká pestrost barev a nebylo to vůbec jednoduché, takže nakonec jsme se rozhodli s komisí, že vítězem budou všichni. Další den oslav se nesl v komornějším duchu. Na programu byla vernisáž výstavy fotografií k osobnosti Bohuslava Reinka a jeho potomků. Expozici připravila Havlíčkobrodská galerie výtvarného umění. Vzhledem k tomu, že jsme v domově pro seniory Reinkova ulice, tak jsme se rozhodli tady prezentovat dílo Reinkovo. Bohužel jako věci Bohuslava Reinka, to jsou
úterné grafiky, tak ty to zvětšení zas tak moc nesnesou a jsou takové trošičku jako ponurejší. Takže jsme se rozhodli, že tady vystavíme fotografie pana Renka z Petrkova od Jiřího Škocha, Dagmar Hochové a Františka Nárovce a doplnili jsme to fotomontážemi syna Bohuslava Renka Daniela, který vlastně od 60. let vytvářel takový soutisk vlastně dvou diapozitivů 6x6, kde vlastně překrýval různé snímky a jsou vlastně oslavou krásy rodného domova a jsou takové pozitivní, takže ty jsme vybrali sem do těchto prostor, aby zdobili společné prostory domova. Bonbonkem na závěr 20. oslav sociálních služeb bylo hudební vystoupení Josefa Zímy. Ten přijel na přání obyvatel domova. Známý zpěvák vzpomínal na své herecké i pěvecké začátky. S každou písní, kterou zaspíval, připomněl hudební skladatele i textaře. Osud nám rozvázal růžové pásky. Konec roku je ideálním časem, abychom si připomněli naše úspěchy a případně pojmenovali věci, které chceme zlepšit. Také proto se kolegyně Alena zeptala zástupců vedení radnice, včetně nové místostarostky Marie Rodbauerové, jak by rok 2022 zhodnotili. Myslím, že uplynulý rok se ve vztahu k městu a k rozpočtu povedl. Udrželi jsme vyrovnaný rozpočet, takže jsme víceméně hospodařili s péčí řádného hospodáře. Na druhou stranu potřeba říct, že to byl volební rok a došlo k tady poměrně významným změnám. Odešel minulý pan starosta Jan Tecl a vlastně jsem ho v jeho funkci vystřídal já, za což bych chtěl samozřejmě všem občanům moc poděkovat, že mi dali důvěru a budu se snažit pokračovat v dobré práci, tak jako si myslím, že v minulých letech tady pod jeho vedením byla. Teď bylo docela zásadní zastupitelstvo, schvaloval se rozpočet města. Jak bude tedy ten příští rok vypadat? Opět se nám podařilo sestavit vyrovnaný rozpočet. Rozpočtové příjmy by měly být zhruba v částce 830 milionů korun. Řekl bych, že se nám docela dobře podařilo vyrovnat se s energetickou krizí, takže jsme připraveni na to v podstatě financovat jak školy, sociální zařízení, ale i ostatní budovy městského úřadu. Všechno tohle to si myslím, že je na dobré cestě a zároveň nám i poměrně dost peněz zbylo na investice. Jednou z hlavních investic by mělo být dokončení rekonstrukce staré radnice, protože po opuštění knihovny nám tam vznikly nějaké nové prostory, které bychom chtěli využít na vybudování nového e-centra a dalších kulturních sálů, které se pak budou moct využívat třeba i spolky. Většina investic dalších bude do komunikací, do oprav mostů a do údržby majetku městského. Já bych rekapituloval asi v rámci své gesce, to znamená investic a dopravy, přestože na začátku tohoto roku jsme si nebyli úplně jistí, jestli všechno bude v pořádku, jestli bude dost financí, ale nakonec to nedopadlo úplně špatně. Dokončila se další etapa našeho parku Budoucnost, za to jsem velmi rád a jsem přesvědčený, že to dopadlo dobře, byť samozřejmě ne úplně každému ze spoluobčanů se to musí líbit, ale myslím si, že v oblasti parku jsme v rámci dokončení této etapy postoupili o kus dále. Co mě také těšilo, je, že nakonec nebyl ohrožen harmonogram stavby jeho východního segmentu obchvatu, byť je to investice, kterou z naprosté většiny financuje ředitelství silnic a dálnic, ale i my tam máme jistý podíl v řádech desítek milionů korun. Po všech těch problémech, které veřejnost mohla sledovat z mediálních výstupů, tak nakonec ke konci roku se podařilo i sklus dohnat a na posledním kontrolním dnu bylo řečeno, že harmonogram je tedy plněn dle původních předpokladů. Když už mluvím o dopravních stavbách i na území města, bych byla celá řada dokončena. Byly to ulice Vrchlického, Kyjovská, Dvořácká
A z čeho mám také radost, je to, že se zahájila stavba parkovacího stání v Rejnkově ulici, takže to jsou stavby, které mě udělaly radost. A pak i byla celá řada dalších cyklostezků do Perknova, bych nechtěl zapomenout. A nakonec i malá stavba Altán na Rozkoši, který dokončuje tu výstavbu základního technického vybavení a ten veřejný prostor, který bude k užívání, byl nějakým způsobem právě tím Altánem také dokončen. Myslím si, že skutečně ten rok byl pozitivní a úspěšný, co se týče radnice a práce radnice. Podařilo se nám, si myslím, celkem husarský kousek, že jsme dostavili a otevřeli dům dostupného bydlení, kde je 14 nádherných bytů. Dál, co se týče stavitelství, se postavila krásná nová mateřská školka vedle základní školy na Konečný. No a samozřejmě v rámci toho sociálna se podařily i věci, jako je domovinka, stacionář, který už máme plně obsazený, a podařilo se schválit plán sociálních služeb na další 4 roky, což si myslím, že velké pozitivum pro občany našeho města, hlavně ty starší. A taky se podařilo vybavit finanční navýšení pro Family Point a Senior Point. Pro mě nastala obrovská změna už začátkem roku, kdy jsem vstoupila na kandidátku, pak začala volební kampaň, což jsou úplně nové věci pro mě. Je to i změna pro moji rodinu, všechny nás to ovlivnilo, ale jak je vidět, tak asi pozitivně, a já jsem velmi ráda, že jsem mohla vstoupit na radnici a budu schopna ovlivnit spoustu věcí aktivně přímo tady z radnice. A čekala jste, že může dění dopadnout tak, že se stanete místostarostkou, nebo to bylo překvapení? Bylo to velké překvapení a do poslední chvíle jsem říkala, že není možné, aby po tak dlouhé době zase žena šla na radnici. Mezi muži je to obrovská kolize, protože pánové jsou pánové a ženský element je prostě žena je něco jiného. Takže pro mě velký šok, ale zas na druhou stranu ve chvíli, kdy tu jsem, tak je to velké překvapení, jak ty pánové dokáží se mnou spolupracovat. Já jsem zodpovědná za technické služby, praktické dění ve městě, péče o to, co není vidět, to znamená úklid, městská doprava, osvětlení, vlastně to, co my považujeme za tu samozřejmost, tak o to se starám. Já bych z celého srdce chtěla poděkovat všem pracovníkům technických služeb, kteří se skvěle starají o celé město, nejsou vidět, jsou neviditelní, ale důležití, a moc děkuji. Co byste popřál Broďákům do příštího roku i k Vánocům? Určitě bych chtěl ještě před koncem tohoto roku všem popřát, aby si užili klidný advent, aby našli trošku toho sklidnění, navštívili přátelé, příbuzné a známé, aby si hezky užili vánoční svátky, a do nového roku určitě obligátně samozřejmě jen to nejdůležitější, a to je zdraví, protože všechno ostatní vždycky nějakým způsobem překonáme, ale zdraví si nikdy nekoupíte ani nezařídíte, takže všem přeju hodně zdravíčka do nového roku. Když jsme si loni touto dobou přáli, tak jsme byli zužováni druhým rokem pandemie nemoci COVID, a to zrovna jedna ta vlna vrcholila. Přáli jsme si, aby to brzo skončilo. Málo kdo z nás tušil, že k té krizi vlastně pandemické se připojí i krize energetická, krize způsobená vznikem války na východě Evropy. Takže tomu přání já mám jenom prostý, samozřejmě kromě štěstí a zdraví přeji klid, mír a pohodu. A možná ten mír bych právě podtrh, ten je důležitý, takže přeji mír vám, milí spoluobčané, a vlastně nám všem, nejen v našich duších, ale i všude okolo nás. Všem spoluobčanům chci popřát krásné vánoční svátky, hlavně v tyhle, žel bohu, ne úplně jistý době, na co jsme nebyli zvyklí desítky let, tak hlavně ten klid. A do toho nového roku jim přeji, aby všichni vstoupili rovnou nohou, aby ten nový rok byl pro všechny lidi pozitivní a přinesl jim vnitřní naplnění, no a hodně štěstí, hodně zdraví samozřejmě. Já budu velmi skromná, budu přát hlavně zdraví, které si nedokážeme koupit, a štěstí, a moc si přeju, aby jsme měli spokojené obyvatele, spokojené občany, a aby jsme byli hrdí na tohle město.
Na závěr vás zveme na tradiční vánoční akce, které se v našem městě nebo poblíž chystají. Na Štědrý den od 15 hodin si můžete z balkónu Nové radnice poslechnout koledy v podání žestového sextetu pod vedením Pavla Kletečky. A na druhý svátek vánoční, 26. prosince, můžete putovat za betlémskou hvězdou ke svaté Aně u Pohledu. V Pohledu se připravují na 20. ročník této tradiční vánoční akce s velkým živým betlémem. Poutníci se sejdou v pondělí 26. prosince ve 14 hodin u kostela svatého Ondřeje v Pohledu. Těšit se můžete na divadelní představení, koledy, živá zvířata u jesliček, na staročeskou jarmareční kapelu, vánoční recitál Pavla Lutnera a na občerstvení pro zahřátí, medovinu a svařák. Organizátoři připomínají, že v areálu u svaté Anny bude zákaz vjezdu, auta proto nechte přímo v Pohledu. Milí diváci, jsme v závěru vánočního vydání radničního okénka. Za celou redakci vám přeji krásné Vánoce v kruhu vašich nejbližších, ať si je užijete přesně podle vašich představ. A brzy u vašich obrazovek opět na viděnou.